tunel, jak jsme dělali. No. Už mají 2300 metrů vyražený. No. No jeden tu bus už je snad poražený, ne? Jo. Ale už mají parčáty. Tady už no, koleje tam ještě nejsou. No. Nějak se to tvoří. Říkají to, no, ale nějaký spoždění mají, že? Thank you.
Ty chceš pomoct? No tak já bych mohla, ale ty musíš první mlčet.